V rámci Sportstaru jsem si řekl o pořádnou výzvu. Když pořádnou výzvu, no tak třeba co olympijská vítězka běhu na lyžích Kateřina Neumannová. Jenomže musel jsem za ní do Itálie, do Trentina, do Passo Tonale. No a o co půjde, přátelé, a že to nebude běh na lyžích, tak na to si rozhodně počkejte. Ahoj Kačko. Tak v rámci Sportstaru na vlastní kůži jsem ti vzal tvoje lyže. A tvoje, tady je máš. Tak nutno podotknout, že to nejsou obyčejné lyže, že jsou to freeridové lyže. Tak a my jsme vystoupali z 3000 metrů vysoko, kde jsme vlastně vůbec? No, jsme hodně vysoko, je tady čerstvej prašám, jsme na ledovci Prasejna. Na ledovci Prasejna, to znamená, máme freeridové lyže, jsme na ledovci. Po jakou výzvu půjde? Tak já si poprvé v životě s tebou vyzkouším freeride, což je jízda ve volném terénu. Máme dneska i prašan, takže by to mohl být zážitek. Proto tyhle ty speciální lyže, pro mě to bude taky poprvé vlastně v životě. A protože jsme v této disciplíně úplně nováčci, tak k tomu potřebujeme horskýho profi, průvodce, guida. Tak je to disciplína, která není úplně bezpečná, to znamená, máme vybavení, máme pípák, máme vybavení ještě potohu a horskýho vůdce sebou. Základem každého freeridu je vybavení, který máme my, to znamená máme loadjack, jakoby vyhledávač, k tomu máme samozřejmě horského profi průvodce Johnnyho a každý z nás má tuto povinnou výbavu, ve které je tyč na vyhledávání, případně když zapadneme v lavině, anebo lopatka. A Johnny má ještě vlastně speciální kyslík, kdyby se někomu z nás udělalo špatně, tak si můžeme dechnout. A Katka má ještě placatku, kdyby někomu bylo jo, hodně blbě, tak si můžeme dát ještě. Nemám. Jdem na to. A to předtím, jak jsem spadl, vymažte. Takhle jsem jezdil celou dobu. Tak co? Hele, letos poprvé na horách. A myslel jsem, že to bude easy peasy. Já jsem úplně vyřízenej. Chybí kyslík, jsme vysoko. Kyslík mě chybí, jo. Ty jsi zvyklá, ne? No, to už dávno je doba minulá, ale víš, co máme. Takhle, mě je 41, jo, tak to si budu říkat. No, už jsem taky. Jsi mladší. Ale chybí mi kyslík. No ale příště už to bude toho prašenu po kolena, dneska to byla první lekce. OK, je lepší teda, musím říct, že jo. Ne, je dobrý. Takhle, že i ty běžky jdou, to je vidět. Já už se příště tě porazím, příště tě porazím. Je to hozená rukavice.